mám 12letou dceru, která se narodila s vykloubeným bedrovým kĺbem. Takže ve 14 měsících byla operována, všecko se tak nějak hojilo a šlo relativně v pořádku. Až v podstatě rok a půl, kdy začala mít obrovské bolesti právě toho operovaného bedrového kĺbu. A ty bolesti se natolik zhoršovaly, že si začala nacházet kompenzační mechanismus stereotypu chůze. Nezvládala chodit víc jak 10minutovou chůzi. Chodíme na rehabilitace, byla na koupelné léčbě, nic nepomáhalo. Bolesti přetrvávaly. Přišla ke mně klientka, která mi nabídla právě vyzkoušet bylinný přípravek Austop. Po prvním, kdy použila 2 kapsule, to byl obrovský obrat. Prošla město, vrátila se po 2 hodinách. Tento přípravek vlastně užívá už 2,5 týdne. Včera jsme byli na kontrole na rehabilitaci u paní doktorky, kde jí řekla, že bolesti ustoupily o 60%, že konečně může trochu běhat, může skákat, začíná chodit lépe a lépe a bolesti ustupují.